Tak, jak to tady vypadá? To vypadá furt stejně, takže já se vydám chcípnout k drakovi, kde už jsem jednou chcíp, takže si to zopakuju, tohle nechci. Bordely zahodit, tak. Proč mám tolik masa? Počkat. Jo, já si musím enchantnout ještě ten luk, sakra. Se tady budu muset práce s zombíkama ještě, tam jsem nechtěl, tam jsem se chtěl podívat. Zkažený maso tady nemám, tady ho taky nemám a chci ho vůbec. Nevím, tady mám důležité věci. Mám stavební věci, nevím kam s tím masem, stejně asi nikdy nebudu potřebovat, tak zatím se odložím k ostatnímu jídlu. A jak to vypadá se mnou? Hlavu mám rozbitou skoro, to se mi rozseká, to si budu muset vyrobit znova, no to nevadí zatím. Takže potřebuji myslím 10 levelů, že jo, venku je světlo, co jsem to tam viděl? Jo, to jsou kliky, já myslím, že je to pavouk. Tohle si ne, to si nepřipravím. Jenom se ještě jednou podívám, co to všechno chce. 10, no, to jsem říkal. Takhle to nejde, dobře. Takže 10 levelů. Mám dva. Něco vypálit bych mohl, nebo už mám všechno vypálený. Mohl bych si vyzkoušet, jestli umím postavit sněhuláka. Všechno mám vypálený, mohl bych dát vypalovat šutry, abych z nich měl hezký šutry, ale... Škoda uhlí. No. Sníh, dva sněhy. Tak, zkusím postavit sněhuláka. Takhle, takhle. A na něj hlavu. A on mi tady asi roste, ne? Nebo ne? Já tam nedošáhnu. Jednu věc a ještě ji musím postavit blbě, no aspoň zkusím, co to udělá. Jo, funguje to. Přípne. Sluníčko. Uvidím. Jak to vypadá, když si to nasadím na šišku? Uvidím něco pořádného, nebo neuvidím nic. Že by mě to ochránilo před Endermanama, kdybych se na ně podíval. Ale se musím dát takhle, že jo. Jo. No, to je pěkně na prd, to vidím úplně kulový. To ne. Budu stavět sněhuláky. Tak, meč. Meč. Já se ono to na ně moc účinný teďka nějak nebylo v té noci, jak jsem minule bojoval. Já si radši vyrobím asi normálně, abych šetřil. To bych si ale nejdřív samozřejmě musel vzít železo, že? Protože nemám, vždycky jsem... No, asi jsem to všechno zahodil do bedny. No, jasně. Nevím, proč je vždycky takový problém něco tady vyrobit. Tak, šedma. Jasně. Jdu na ně. 10 levelů, to by mohlo jít rychle. Když mám v obranu proti creeperům. Vystuženou zem, hele, zlatý zomba. A do něj bude akorát potřeba dát víc rána, nic lepšího mi nedá určitě, že mám pravdu. Maximálně něco zlatého z něj vypadne, což je mi úplně na prd. No nic, třetí. Třetí level, to tady čvachtá voda, anebo tady čvachtá pavouk, asi voda. On už utíká i úterý. No to ne, pojď sem. Pojď zpátky. No co se to... To už není normální, tohle. Zpátky.
Jsi blb. Hloupka, on neumí. Co děláš? Hlavně se nezabi. Uf. Je, ono zabíjí pavouka. Dostanu za něj to. Já radši jsem ho zabil, nebo mi nedal žádný expy. Úterý, já tě vidím, že se tam blížíš. Nenápadně. Už to tam zase táhne. Co to má znamenat? Teď mě nech, já musím zachránit koně. Kam jde, blboun? Blboune. Já budu muset vytvořit vodítko. Enderman, Enderman, Enderman. Bojuje za mě. Jseš to ty? Nebo to ty nejsi? Bába. Nechte mě. Jsem nemůžeš, ty jsi ale tupej. Co to je? To vypadalo jak vesničan. Ona to byla bába. Bez té hlavy. Mám další dva endermeni, jasně. 50. sem dejte, když je nepotřebuju. Ono je to zmasilo, oni mi zabili sněhuláka. Tak to jste podělali. Pojď sem, zombo. Šáhnu si na sněhuláka. No, stálo ti to za to? Nestálo. Teď mi déšť vypašil oba endermeny a co ti budu dělat. Tak pojď. Ty jsi blbej, ty jdeš. A jdej creeper. No tady si zrovna bouchat nemusel. Sedmý level. A vím, že ty creepři to tady za chvíli srovnají se zemí, takže... To tady budu mít do roviny. S jezírkem uprostřed. Tady už ani vylíst nemůžu. Kde je ten tupec tamhle dole? Tam za ním ani nechci. No, pavouka zabiju, ten je hodnej. Dejte mi to. Ježiši Maria, sbírám zkušenosti, nevidíš? Se tady nemotej. Už jsem z toho dostal hlad. Tam je, doufám, že jo. 9, ještě jeden level. Teď zabiju tohodle. Ale pršet by nemuselo, jako to zase úplně nemusím tady poslouchat. A vidět. No vlastně vy zase jdete spolu, že jo. Jeden nestačí. Au! Všichni si bouchněte, mně je to jedno, mně je to jedno, já to zadělám šutrama. 10. level mám. Připravím. Podrbu se na nose, důležitá věc. No, tady je už vytvořený celý podzemí. A, 10. level. To by ještě sejmu, no tak. Je, tak umři. Jdu.
klid aspoň. Tak. Sněhová koule 14 sněhových koulí. 1, 2, 3. Dvě mi chybějí, abych to dal zpátky z toho. Nebo ne, počkat. Já jsem z něj dostal víc sněhu, než jsem z něj, než jsem do něj udal. Dvě kostky, to je 8. Cukr jsem vzal kde zase. No to je jedno. Tady rozházím to, co jsem ještě pobral. Kost, šíp, cukr a sníh asi nemám nikde. Cukr mám, sníh tady dodám. Ještě tady ty. Tohle a oko to mám vedle. Tak a teď konečně vylepším ten luk ještě. Tak. To mám na draka. To jsem chtěl si zahodit, ne? Tohleto. No nic, takže. Co teď? Co má brnění? Hlavu nemám. Si vyrobím asi nový. Co potřebuji? Hlavně hlava, kalhoty, boty. Takže hlava. Kalhoty. Boty. Aha. Tak. Tohle to napůl poškozený si hodím zpátky. Vemu si jeden šíp. Bude to fungovat, doufám, tak, jak si představuju. Střílit nekonečněkrát. No. Potom lopatu. Asi nepotřebuju, stejně si vemu krafťák, vemu si 7 železa, to mě nezabije, když mě to zabije. Nějaký dřevo, hlína, hele, dost hlíny, to tady můžu něco ucpávat. Už tady je zase bordel. To si nechám. Tak, louče. Ty asi nepotřebuju. Takže si jich vemu 6. Nějaký jídlo, to bych si mohl vzít trošku víc. Nevím, jak to tam bude probíhat. Šutry si dám sem nebo sem, bych jim měl víc po ruce. Kýbl, ten je mi na nic. Počkej, abych si to měl. Tak, ty nejdou dávat na sebe, že ne? Ne. Tak pak potřebuju sníh. Pak potřebuju hlavy. To mám zbytečně moc. Jestli to vůbec použiju. 16 sněhuláků. No, to bude asi tak přibližně akorát. No. Co ještě? Tady z toho nic nepotřebuju. Nepotřebuju nic. Tady šutry nepotřebuju. Co kdybych si tam postavil, to by byla pěkná blbost. No. Tak, teďka potřebuju tohle. Ne, tady tady mám bednu. Léčivost. Kdybych si to dal všechno. Můžu. Ale
sekeru sice nepotřebuju, ale krumpáč potřebuju teoreticky. Světle šedá vlna, to je takový... Blbosti, tři dřeva a hovadina. 8 hlíny. Když budu mít 8 hlíny, tak nepotřebuji 8 šutrů. Schnilý maso, to taky nebudu potřebovat, ani ho nechci schovávat. Tak. Kdybych potřeboval něco vyrobit, kdybych náhodou potřeboval lopatit, kdybych náhodou potřeboval rozsekat něco, což asi potřebovat nebudu. Tady to stavění by se mi hodilo, že bych vyskákal někam nahoru, když to nebudu moc trefit. A to všechno trefím ze spoda. Já budu tak dobrý. Stejně bych pak spadnul dolů a zabilo by mě to akorát. Tohle si můžu dát taky stranou. Tady bude důležitější tohle. Takhle si to přeskupím. A jsem na to zvědavý, jak rychle mě zabije. Se železným brněním. No. To bude zajímavý. Nebo že bych si vzal toho železa víc, když ho tady mám dost. Kdyby mi náhodou začalo padat brnění, rozbíjet se, že bych si urobil rovnou nový. Asi bych to tam nějak stih. No, co by mě ještě mohlo zachránit kůži nějak? Asi nic. Tady můžu dát akorát vypalovat. Tohle. To tady něco dělá tak. Potřebuju tady něco. Dynamity jsou mi na nic, nejsou. Nic mi není na nic. Tady to zlatý jabko. Nic. Síla, ještě jedno by tam mohlo být a to nevím co. Nerozbitnost je na krumpáč, účinnost je na krumpáč. Nerozbitnost by na to mohla být možná taky, no. To je na brnění, no. Tady nic, tady už nic nemám, tady taky nic. Takže já tam asi pomalu, ale jistě půjdu. Ještě otázka, jestli tady mám loď. Hoříme. No, tak to jsem zvědavej, jak dopadnu. Asi moc dobře, ne? Tak. Předtím jsem tam žil docela dost dlouho. Tak uvidíme, jak to dopadne teďka. Co bych si asi měl vzít jako první? Se tam objevím. Doufám, že ne na tom ostrůvku smrti zase. Tak jako první, kdybych... Počkat. Když se objevím na ostrůvku smrti, tak potřebuji nějaký kostky, abych se dostal. Tam to si budu muset něco nakopat, sakra. A já myslím, že se tam podruhý neobjevím. Na tom samém místě. Teďka tady mám ten vles někde jinde, ale kde to je sakra? Támhle jsem šel, že by to bylo za těma stromama. Nebo ještě dál. Jedna loďka. Zastavím, vyskočím, ona mi ujede. Úplně nám samozřejmě. No, vemu to tudy. Tady to nepoznám, takže se vrátím. No, protože to je ještě támhle až. Světlit, no. Já jsem si nevzal ty kostky. Mám si je sakra někde nakopat ještě. Asi by to bylo dobrý pro jistotu.
zrovna levely nepotřebuju. Co tady slintá? Nic tady nevidím. Tady v tom je zalezla. Já mám takhle pár sích vemu, kdyby náhodou. Ale myslím, že ne. Taková náhoda se nestane, aby se to stalo dvakrát za sebou. Tady to si aktivujeme, když je to tady takhle zbytečný, ale hlavou bych tam mohl skočit. To již zkouším. Tak, budu potřebovat stavět sněhuláky. Skočím tam hlavou. Dobře. Tak to bylo pěkně trapný. Hodně trapný, že trapnější už to být nemůže. No tak na to nemám co říct. A na to nejde nic říct ani. Na to prostě nejde nic říct. Za prvý jsem se objevil na stejném místě a za druhý mě rovnou schodil drak. Nebo kdo to byl. Proč ne, že jo? Mám půl levelu. Takže zase znova. Šišku. Pantofle. Trenky. Tílko. Oblíknout. Tentokrát to ale udělám jinak. Když oni na mě tak... A můj meč, teda ten takový to druhý, jak se s tím střílí a jmenuje se to luk. Jo, zaškrtím, zabiju, udusím parchanta jedno. Kde je nějaký dřevo? Teď nemám ani prkna. Tamhle mám vyhozený, ale nechci, když jsem jednou zahodil. Potřebuji ještě sklo. Dejte to sem všechno. Všechno bych vyráběl znova. To ještě chtělo. Tohle a tohle, to je všechno, ne? Doufám. Ale musím začít... Ne, bradavičníkem. Tak. A teď. Musím vyrobit. Meč. A proč ho vždycky vyrábím takhle blbě? Meč. Potom. Krumpáč. Nic jiného nechci. Meč, krumpáč. Brnění mám. No kdybych takhle žuchnul dolů s diamantovým brněním, to by byla sranda teprv. Co je tady? Dám se meloun. Když to srovnám. Potřebuji ten luk. Šňůry mi dejte. Aha.
Tam šoupnu tohleto. Co tady mám? Síla 4. Bez jednej toulec. No. Ostrost, tím, že stíla 4. Jde to sem. Když to sem dám, dám tam toulec, chce to 6. Když tam dám tohle, chce to 6, pak to bude chtít 10, to už známe, hlavně, že to jde. Tady se tím něco vyrobilo. Vyměním to. Šoupnu tam bradavici. Musí písek. To není písek. Tohle. Dělám sklo. Mezitím se tohle vyrobilo. Takže tam šoupnu meloun. Nabrat nějaký levely. Tak kde jste vy všichni, kdo za to můžete? Já vás rozsekám na hadry. Všichni, pojďte si všichni na mě. Já se vás vůbec nebojím. Ne, já jsem to tolik nemyslel, takhle zase vážně. Tři creepři. Au. Stejně vás zabiju. Zkušenosti, pojďte sem. A tam za váma nejdu. Ježiši Maria. Ten Enderman, pojď sem ty. Vlastně, on má trefit kostlivec, on si skrytně zmizí. Teď bych zabíjel kostlivce zase. No, nějaký pidlo, ok, ani se do mě netrefí lama. No, vlastně, teď musím zabít creepera. Klidně si bouchni, mě už je všechno jedno. Tu píco, že to tady rozbombardujete a pak tady nemůžete ani chodit. Ale pavouku, tebe jsem měl ve oblivě, tak mě neštvi. Tady ještě čekáš, jo, no tak to půjdeš. Aha, počkat. Já nemám jídlo. Zase bych se neměl nechat uníst pomstou. Se dogeneruje. A tolik srdíček mi v životě nevíme, protože je to lama. Kolik mi dá zkušeností? No cože? No proto. Ještě 1000 creeperů. Si musím pro nějaký jídlo, tohle se nedá jíst. Tak hezký zámek jsem tady měl, urovnaný. A teď to vypadá. Všechno sebou nosím, když mě zabijou, to bude sranda. Tam vylítne. Já se jich nebojím. Tady řveš, ale nemáš na to. No, vás tady je. Klidně si... Dělej tady díru, dělej si tady 10 děr, mně je to úplně jedno. Tam postřílejte. Jste tak chytrý. No. Musel jsem jim pomoct, ukázat se, jak se to dělá. Samý Enderman, jasně, to mě vůbec nepřekvapuje tohleto. Cípni, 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 všichni cípni.
No, a kdybych měl asi ten lepší meč, si vzal ten, co tam mám. Ten zase na ty creepery by to bylo dobrý, že je zabiju na dvě rány. Proč je tady tolik creeperů? No, já jsem mu zabil na tři. Má málo? Má málo? Sakra, tady to vypadá. Já si jdu na pavouka, ten je hodnej. Level 10, ještě 6 levelů. Ale to bych řekl, že je lepší. Já jsem to teda neměřil, nečet a nic o tom nevím, jenom mi to tak připadá. Že čím vyšší level, tím to jde pomalejš. Ale třeba to tak není. 12. Ještě 4. Bába no. Všechno proti mně pošlou. Jenže mě se nezbavíte. Jsi pidlo, okej, tu pec. Bábo, ne. Když už armády creeperů nezabírají, tak posílají báby. Stromy znič, jasně. Co ty tady na mě zkoušíš, ty? Oni se pobíjte. Bába! Au. Bába smrdí. Ona se portla. Asi jo. Tupá je na to dost. O, tady někdo zkoušel střílet. Ale tady vás je. Kostelec tady něco zkoušel, ale proti slunci neměl šanci. A tebe taky zabiju, jen co odprásknu tohle creepera. Už se ani creeperu nebojím. Takový jsem master. Pojď sem. Uá! Se ještě na tebe najím, bys neřekl, že bojuju hladovej. No tak nedělej drahoty. Tak jdeš po mně nebo co? Vzal čápa. Hele, já jako jdu okolo, jo, vůbec si tě nevšímám. Náhodou, ty blbe. Pojď sem. Nikdo mi tady nebude beztrestně krást kostky. Koukám se na tebe, koukám se na tebe. Nešel si do kraví tahu? Ne, tam je creeper. Zdrhnul. Jsem moc zlej, no. Ještě je půl levelu, sakra, to jsem mohl dát, ne? Přece nebudu čekat zase na noc. Nebudu to sbírat. Dělali jste si tady ty díry, tak si taky zadělejte. Ještě kousíček. Kdybych něco vypálil, to bych asi pálil hodně dlouho. Ale tak třeba já nevím, co. Uhlí nakopat, hele. No, vidíš, jak to jde.
jedna. Tak, zdraní dva proto. A mezi tím to tady stluču dohromady. Bez jednej toulec. Všechny tady ty blbosti. Z čehož mi zbyde jenom síla samozřejmě. Tak a teď mám zase to samý. Už další bezjednej toulec nemám. By si to měli uvědomit. Dej to sem. Teď mám sklo. Z toho udělám další flašky. Flaškový mák. Sklo hodím sem. Flašky naberu. Zahodím. Raz, dva, tři. Šoupnu tam bradavici. Uklidím bordel. Jeden šutr. Vlákna, říkám sem. Tak co je tam dál? Kosti. Dřevo. Tohle už, toto si vemu. Já se zabiju a všechno mi to rozseká. 2, 3, 4, 5. Tak. Tak, co tady chybí? Voda, takže do toho šoupnu melouna. Tady mám ještě tady ty creeperoviny. Sem hodím perlu. Tak. Abych si vyrobil nový meč, tenhle už stojí za prd. Tak. Uzdravení, ještě to vybůstím. Potřebuji tady něco? Nepotřebuju. To už si můžu srovnat. To všechno rozmlátili, rozsekali. Pod vodem všechno, samozřejmě. Truhla. Tady mám ještě jeden lektvárek. Se to uvařilo. Jo, tak. Tak. To bude poslední, takže tohle to můžu uklidit. Tenhle ten si taky uklidím, tady taky nechám jeden. Říkám jeden. Vemu a dám jeden, tak. Já už si pomalu připravu do ruky. Žádný účinky, teď tomu dám takový účinky, že na to nezapomenu. Tak tady ty tři vody, ty už tady nechám. Lahvička s vodou, jo. Tak, tohle jenom pro jistotu jedno železo, to je mi úplně naprd. Žádná jistota, nic nebude. Vrátím. Klacky. Jeden šíp. Hlínu mám, kdybych byl na tom ostrově, takže teď už věřím tomu, že se zase objevím na tom ostrově a zase mě skupne dolů. Prkne jen tak pro srandu. Tak, tady to vybůstím. Vemu si to a jdu. Je to všechno, co chci. Potřebuju co? Potřebuju střílet. Sestřelit draka, vymalováno. Jenže já potřebuji ještě to. Ještě jsem si to nevzal všechno. Sněhy. Z
stejně v životě nepoužiju. Mě stejně se skopne dolů. Jestli jo. Jdu. Luk mám. Sněhuláky mám, lektvary mám, jídlo mám. Všechno mám, jdu na to. Nemám loď. Diamantovýma věcma. To mě asi vomily. Budu tam s krumpáčem, aby to vypadalo, že jdu v míru. Dvakrát se objevím na stejné plošince, to znamená, že mám buď šílený štěstí, anebo se tam budu objevovat vždycky. Se předávat, radši to udělám rovnou. Tak. Normálně. Já se tady budu jevit vždycky. Kudy jsem se tam dostal? Tudy. Počkej, tohle už nebudu potřebovat. Já to vyměním. Já žiju. Zatím žiju. Už jsem snad sebe poslal toho draka toho. Ne, nechte mě. To ten mi vzal. Oni mě zabijou. Draku, nech mě bejt, než se připravím. Co musím připravit? Nech mě. Já se nemůžu koukat teďka. Já jsem chtěl tohle doprčit. Už to začíná. A neskončí to dobře, já to vím. Trefilo.
Vrchně. Já ti nic nedělám, tak na mě nechoď. Tamhle se mám, tam mám vystřelit, jo, na tamhle tu vejšku. Tam snad nic není. Sněmuláci, pojďte se mnou. Tamhle doufám teda nic není, protože jestli jo, jestli ty endermeni mě tady budou zabíjet, teď ne. Zmizelo to ale, nějak divně. Co moje brnění? Nevím. No nic, pomalu, ale jistě. Bylo vejš, nebo nič, nebo... Málo... Moc... Šmejde... Asi půjdu nejdřív na ty lehčí. Takže už předem vidím, že mi hlad bude docházet. Prčic. Či se budu soustředit na další. Tady ten mě štve, ale... Co to tam je? Tam je Enderman, jo, nahoře, nebo co to je? Sláva. Draku, buď hodnej. To já nebyl. To je málo. Prčíc, musím blíž. Musím blíž. Ne, nechci běhat. Potřebuji jídlo. Asi jsem koupil na Endermana, ne? Nebo co? Ne, neštuj. Neštuj se. Vůbec nevidím, kam to padá moc nízko. Ne, neběhat, neběhat a hlavně, ať mě neschodí drak. No, sláva. Uf, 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 uf. Ty parchante. Enderman se naštval. Kde jsou moje sněhuláci? Bylo těsný. Tamhle to musím sejmout. Trefilo, to je divný. A jsem to sejmul. Že by to bylo všechno? Určitě ne. Ale draka to nějak neléčí, že on si pak někam dolítne. A
máme. Triky. Asi už ho to neléčí, když na mě tolik útočí. Já bych potřeboval někam k těm sněhulákům. Tady jsou sněhuláčci moji. Dejte mě se aspoň připravit. Jsem připravený, pojď. Teď nejde. No tak. Kam šel? Hlavně, že se nevylečil, takže že bych to opravdu už sestřelil všechno. Na mě nebude útočit, se bojí sněhuláků nebo co? Enderman naschodil. Já se sem kouknul na nějakýho tupce. Jo, ale bere mu to hodně. Jak je to enchantlý. To tam zkouší. Jestli nenastane nějaký podvod, tak by to mohlo dopadnout dobře. Oho. Kam to lítá? No tak. Nemůžu zabít takhle kilometrů ve vzduchu přece, to je nesmysl. Pojď dolů. No. Tak co to má být? Konečně to pochopil. Dokonce dvakrát jsem ho trefil. Tak, pojď znova, hezky, tak. Škoda. Tak se mi to líbí. Český podpůlku. To jde hezky. Kam šel? Ne, abys našel někde nějaký léčič. Zapomenutej. To ani neskoušej. Tady jsem. Hej. Ježíš, to je Jouda. Jouda drak. Jenže na mě si nepřijde. Konečně si mě všimnul. Já to dám. Ocenění je na cestě.
hoď si pro tu poslední nebo předposlední střelu. To znamená sem, ne někam do háje. No, ještě takhle složitě tě musím trefovat. Čelně, pojď. Je, on bude dělat drahoty. No, tak, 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 tak. Ho, ho, ho. Já to dokázal, jsem ho sejmul. O, s železným brněním. Dieteria. Aha, 58 level, tak se mi to líbí. 62, 70. Škoda, že tady není víc draků. Pojď. Tak. Senderman něco zkouší. Tak se podívám, co se to tady vyrobilo. Aha, portál domů. A co tady s tím vajcem se dělá? A když se to podkope, což se nepodkope teďka. A můžu ho... Co to bylo? Možná jsem ho měl sebrat, dotknout se ho. No, takže teď půjdu domů. Nebo tady nasekám ještě nějaký endermeny. Radši ne. Ještě by mě zabili. Já jdu domů. Jdu domů. Hu. Ha, ha, ha. Jo, úplně konec. Aha. Moje první dohrání. Rychlejš, jeď, ať to vidím. Potřebuji se podívat na ocenění, co se mi tam odemklo dál. Jak to, že to není přeložený? Jak je to možný? No, rotačák 2. Zase tak těžkej nebyl, tam bylo asi nejtěžší to, že jsem se bál podívat, pořádně rozhlídnout po drakovi, protože jsou tam endermeni a hned po mě vystartujou. Myslel, že tady budou koneční titulky a tady nějaký příběh. By tam mohli dát třeba draka 2 teďka. Takže teď jsem to dohrál a už nemám co dělat. Akorát ocenění. Který, jak víme, jsou docela šílený. Najdi všechny biomy. Jasně. Neřeknou mi, kolik jsem jich našel, kolik jich tam je. Který jsem našel, který zbývají.
Bude to, doufám, trvat 2 hodiny tohleto. Celá hra nemá ani písmenko příběhu a na konci celá knížka nebo co. Aby mě to neuspalo. A třeba zatím bude pokračování Minecraft 2. Tohle určitě nikdo nečet nikdy. Všichni to odklikli. Když to neodkliknu, tak se stane něco. Tak to pojede třeba znova. Takový překvapení by to bylo. No a co budu dělat teď? Teďka budu maximálně plnit nějaký ty zbylý ocenění a tím to hasne. Protože ta hra vlastně nemá žádnou jinou náplň. Kromě toho dělej si tam, co chceš a vymýšlej, co chceš. Ty ocenění jsou takový vodítko pro toho, kdo tam nechce vymýšlet, co chce. Jo, kdyby mi řekli, musíš vyrobit sněhuláka. Kdybych nevěděl, že se vyrábějí, tak ho ani nevyrobím. Nebo pistony. Jsem v životě nepotřeboval tady pro to, abych to dohrál. A další věci. Prostě není domyšlený. Pokud si nechci sám od sebe stavět nějaký baráky a kdo ví co všechno. A nebo mi to řekne game over, smažu ti všechno a můžeš hrát znova. No, k dohrání mi stačily 2 bedny, potom 3 bedny na odkládání různých věcí. Ani jsem nepotřeboval sklad přes 3 místnosti. Ale mohl bych třeba objevovat ty nový biomy. No, ještě jsem neobjevil tu moji oblíbenou tu. Jak se to jmenuje? Džungli a v tom ten chrám. No, ale k čemu mi to bude, když to objevím všechno? Podívám se na to. A nazdar. Diamantový brnění už ani nepotřebuju. No, vlastně tam bude ještě ten. Ještě to ocenění jedno. Minimálně jedno bude těžký.
No, ono třeba zase za pár let vývoje hry tam dodají nějaký obsah vhodný pro mě, který mě povede dál. Takže se třeba dočkám nějakého bohatšího obsahu, anebo kdyby ty ocenění byly třeba tak třikrát, pětkrát větší, pětkrát víc, kdybych tam bylo. To by bylo zajímavější. A hlavně, kdyby byly recepty přímo ve hře. Protože jako googlit si nějaký recepty, jak se co dělá, to je pěkně lamácký teda. Až bych řekl, že stupidní. Kdyby někdo neměl internet, aby nepostavil ani krumpáč. Mo creatures. To budou koně, oslové a takové věci. To museli vyvíjet tři lidi. Zajímavý. Java. Lvjgl. Lvjgl. 3D sound system. Jorbis. Java Orbis. Závěrečný moudro. Teď chci nějaký bonus nebo ocenění za to, že jsem dokoukal celý titulky. A samozřejmě nedostanu za to nic. Akorát tohle ocenění, jo. S tím jsem ale počítal. Tak se na to podíváme. Něco se nám tady otevřelo, jedna věc. Což je tohleto. Jo, to je to lehký objev, jenom všechny biomy. Vitra. Jo, to je to, čeho jsem se bál, to je zlý začátek. Nejdřív získej tohle. Sice vím, jak se vytváří, ale nevím, kde vemu ty hlavy. Ty musím vykútat z někoho, kdo je v pekle. Asi bych řekl. Takže já si šoupnu sem flašky. Tyhle taky. Nevyměním nějaký sněhy. Co to je? Sněhová koule, sněhová koule. Aha, může jich být jenom 16. No. Tři bych sebou mohl nosit normálně. A hele, ono to zatím vyrostlo, jo. Všechno. Je to úplně vyrostlý, radši to tam ještě nechám. No. Tři, jo. No je to vyrostlý. Dvě. A funguje na to. Kostní moučka. Nefunguje. Takže jeden sníh tady bude blokovat. Prkna to si nechám. Tohle to uklidím. Bradavice, hlínu. Vem si šutry, musím to tady opravit. Ten bordel, co tady udělali. Potom tady z toho udělám kostky. Šoupnu je sem, tohleto, co s tím, jedna sněhová koule, zahodím, no,
bych dal jinam. Tam bych to nedal. Tady jsem měl vždycky sekeru nebo to, to si vyrobím teda. To si zase vemu zpátky, potom si vemu nějaký dřeva. Ale dřeva ještě mám, ale málo dobrý. Tak z toho udělám prkna. A ještě nějaký železo. Tak. Teď si vyrobím, co to chci, lopatu. Potom chci sekeru. Takhle. No. Jo, ještě ty louče, ty jsem měl tady, tady mám jídlo, tady můžu mít tohle. Tak, jdu to opravit ven. Oh. Bylo to perný se tady s nima prát. Jsem to tady celý zvorali. Záplaty. No vlastně. Bych to mohl zadělat. Normálně hlínou a osvětlit to tady teďka. No. Nevím, jestli to chci osvětlovat. Chci to osvětlovat nebo nechci? Už to tady mám takhle za to. To je ale rozbombardovaný tady. Všechno odsaď uteklo. Úterý je taky na cestě. No a radši to zatím nechám si projít hlavou. Se to úplně teda zastavovat nebudu. Tak, tady mám všechno, co potřebuju. Kýbl vody. A nějaký uhlí se hodí na cesty vždycky. A to je asi všechno. Jo, hele, já mám 73 levelů. Si voenchantuju nějaký knížky. Dvě. Obrana tři. Obrana tři. Dobrý. Jasně. To jsem si to užil. Už pomalu můžu začít používat ty diamantové věci, ne? Když už je mi to na prd. A ještě jsem si vyrobil tyhle, a tyhle dojedu. Pak pomalu přejdu na to, čím se tohle opravuje. Dalším lukem asi? Asi jo. A co moje to? To je dobrý. Takže knížky šoupnu zpátky, kde jsem je měl tady. No a já můžu maximálně jít dělat koleje. Ještě tohle, no tohle je nesmysl. A nebo jít, no to si o tom musím něco přečíst zase. Kdyby to tady napsalo, jdi do nédru, najdi toho, zabij ho a čekaj, z ní vypadne hlava. Ne. Zase bych googlil. To je nesmysl. Tohle to ještě bych mohl splnit, tohle to teoreticky nějak taky, nevím jak. No. Tady bylo zpřístupnit pro LAN. No. Kdyby se někdo připojil, abych mu to hodil.
Takže já se vyspím, to už jsem toho nedělal. Ty chceš do vozejku, já to vím. To teda ne. Tak. Počítat kusky 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vidíme to, že jich je 10, 20, 30, 40. Přibližně 50. 60, 70, 80, 90, 100, 100 až sem, 10, 20, 30, 130, 140, 150, 60, 170, 180, 190, 200, 210, 220, 230, 240, 250, 260. 70, 280, 290, 300. To je málo. A kdybych počítal blbě a bylo jich tak 500, tak ještě jednou tolik. Sakra, to je dost. Asi zatím končím a pokračovat budu příště. Tady odsaď není jednoduchá, schůdná cesta.